Radek Sikora, asistent trenéra národního týmu České republiky. Radku, jak hodnotíte dnešní utkání? Já myslím, že to utkání jsme zvládli tak jsme chtěli, nebo tak jsme potřebovali. Nebyli jsme úplně spokojeni s první třetinou, kdy jsme dali rychle dva góly, tak najednou si kluci mysleli, že můžeme hrát složitě nějaké různé křížné nahrávky a podobně, na což Dánové čekali a měli pár protiútoků, tak to jsme vlastně o přestávce rychle zarazili. A vlastně bylo to o nás, jak kvalitně budeme hrát s balónem, tak si budeme vytvářet šance a budeme dávat góly. A pro Dány to samozřejmě bylo složité, oni měli už páté utkání v pěti dnech a vlastně ta energie už tam nebyla. Do hry se zapojili nakonec prakticky všichni hráči z lavičky až na druhého brankáře. Plánovali jste to od začátku, že dostanou prostor všichni? Plánovali jsme to, říkali jsme si, že pokud se bude zápas vyvíjet v náš prospěch, takže budeme chtít samozřejmě všechny hráči dostat do hry a trošku jsme přemýšleli, jestli hrát na 4 útoky a 3 obrany, ale to bychom asi ztratili tempo, tak jsme vlastně udělali novou třetí formaci s Patrikem Suchánkem na křídle a vlastně takhle se dostali do hry všichni hráči a odehráli jsme to takhle na 3 liney potom dál. No. Přemýšleli jste už nad případným semifinále, ve kterém pravděpodobně narazíte na Švédsko? Podobně na Finsko, ale ještě jsme nepřemýšleli, šli jsme opravdu jenom jasný fokus a koncentrace na tohleto čtvrtfinále, to nás nejvíc zajímalo, tohleto jsme zvládli a máme další den a půl se teďka připravit na dalšího soupeře. A jaký bude program zítra? Zítra budou mít kluci volno a my trenéři budeme pracovat a chystat pravděpodobně Finsko. Děkuji za rozhovor. Díky.